Počkej, jak to děláme. Klapka. Came today, this morning to India. It's very nice here. Everything is fine. Pistán je za náma. Jdeme na pivo. Dáme. Pivo, no, vidím, dáme Kingfisher, ten je pěkně hnusný, tak doufám, že má něco jiného. Zase. Zase, no, je to. Čalo. Jsi krutý na ty malé benzovočátka. Mě blbě, vole. Mám sračku, ale nějaký díky mě bouplně. Hlásíme tady z našeho studia u Kopřího hnízda, kam jsme došlapali dneska po Grand Trunk Roadu s Amritsaru. Nejsou tady lidi nějak okolo, ale to si asi prostě hod budeme muset zvyknout, že ne každý večer se jako tam bude mraky diváků. Zkusíme někoho dneska přivábit na zvuky hudby. Co nás trošku znervozňuje tady s kolegou, je, že se nám zdá, že by tady mohlo být jako Kopří hnízdo. Panžábský JZD. Já si myslím, že z toho JZD by nějaký báby mohly přijít, no. Vidíme, jestli mají čas, no, jestli mají práci. Jestli nemusí dojít, vole, jaký dat, jako. Tohle je místní bhájí, co řídí motorku v pozadí. Tak co tady chcete, chlapi, či vole? Očumovat, vole. Očumovat? Já to nikdo tak děl. Ty se ptám tak na to. Tady máme asi pětiletýho opraváře Golf v kšeftě, který mi tady prodává nějakou matičku, jak uvidíme, jestli ji najde frajer. Das, Digge, Digge bei. Myslím, že udělal dobrou práci. Tohle je naše skvělá skupina. Slavné chlápe. Myslím, že to tady, kousek od GT Roadu, slavné, tady si můžeme podívat na druhou stranu.
Už se začíná zbíhat. For people, sorry, is it good idea to play movies to people like this? Did we? I don't understand. I don't understand. Okay. Do you like it? I like it. I because it's very awesome. Awesome your idea. Your idea very awesome. Okay. Thank you very much. Okay. Bye.